A přes most doleva. No jo. No zastalo dokonce. Bet. Já jen byl vevnitř, myslím. Okay. Já bych byl doleva. Hit. Hit. Má se ubralo velké město moje. Kachne vlevo. Můžu tam sedět v křáku. Ne. Jo, dead. Nevím, jestli toho nevěděl, tím vytáhnu nahoru, no. Hodně. Na to straně. Tak, vyšel z podchodu. Skoro. Hit. A šel zpátky dolů na schody. Tam zas, jo, pod tím pingem na těch schodech. A druhý zprava, bacha za tebou. Šel dolů. Přede mnou. Dead. Nice. Pořád byl vzadu ten druhý. Ok, rozbrle za ven. Hit. Dead. Nice. Ok. Tam stojí za tím stromem. Levo. Od pingu. Winfield. Doprava běžel za kopec. Pravo to střílí někdo. Ja, mám tě furt vevnitř. Někdo umřel, ok. O, dva tady, levo. A tady někdo přímo pode mnou leží. Lečil jsem myslu, hit, běží doleva. Hit. Druhý, nice. Dva dead. Tady plížila Lutant, najednou neskočil. To je za tím oknem někdo. Na střeše. Pravo. Kněz. Klečí. Můžem? Double tap. Pravo. Šapne. Dead. Ok, nice. To je asi tam jako vnitř. Měřil dovnitř, no. Jo, na tomto zadně. Co si měl pro konice, no, sakr. Měl nějak pro penetrovat. No, či bych první vyřešil to jedno, co nám bude střelit dozad. Vníček, jelikož tak nikam nespěchají očividně. Tak to sedí. Pofrag bombu, co tam může hodit. Pravo venku. Yep. Za schodem a dole asi byl, nebo někde. Ne, neviděl jsem ho. Jo, za tou budovou. Vzadu. Park, no. Dole tam stál. Pod na levo toho pingu. Dostane. Ok, jdu na ně. Yep. Vevnitř někdo furt. Dva ale vevnitř. To není bounty, no. Yep. To sam, ok, já jdu. Hit. Fuck. Hit.
Hitnul mě ten ze zhora, no sráč nějaký. Taky jsem ho hitnul, ale... To za mnou běžel Arno. Hazí mi tu něco. Dead. Dead, mířím na kill znova. Má hit druhý. Kurva, do toho okna je skočit, to je. Zvedl znova. Přebím. Ok, jeden chcipnul dvakrát. Vole, čo se to někdo vedlo mě dvakrát? Nahoře v okně jeden. What the fuck? To je robot. Čistá. Stadím na bojem. Nevím, jak kroky slyším, jak kdyby to bylo 2 metra ode mě. Token. Zase proběh. Dead. What the fuck? Legal. A hráči už jdou přes pole k nám. Další. A my ji viděli v tom okně, no. Snadno. Z jího, čivo. Ahno. Nechávám ho být, a jdu kino. Okay. Plechové kroky na střeše, to bude ten druhý tým možná. Na, za plotem taky druhý, na jihu. Jo. Jde k tobě. Jo. Pode mnou, no. Možná i půjde naše, ne. To je přímo, no. Tak nic. Let. Yes. Druhý na střeše. Kamoš. Jo. Let, to je hajzlí. Trfil jsem se, no. Dobrá, někdo se trefil. Převzít? Já mám se červený. Jsem vždycky dal 2 hity, takže jsem tam stáhl jenom co. Červené. Pes? Okay. Jo, to jako pes. Já už jsem tu. Okay. Proběhla tu bounty kolem nás. Na západě jsou ubrány hnedka dole. Asi. Možná už v té blížší bráně do kostela. Jo, mě taky slyším. Set. Vevnitř. No tam byly dva. Ty to nebyl díkoj. Suicide attacker. Oh, no.
běží? Jo. Po severu. Jo. Ale blíž než jsem čekal. Jo. Klučko bylo hned na těma schodama, no, tak snad to nebude červené. No. Až bude na schodech, tak střeba. Jo, no. Záda úplně si neprojde taky. Okej, okay, už jsou tu. Pojď schody. Už. Budu bude dole, že? Ne. Pravo. Aha. Aha, že byl bacha. No. Nečekal jsem ho až tady. Vůbec neviděl. Pravá, kurník.